Právě teď máme historicky největší prodej skladu. Všechny auta si můžeš koupit online na našich webových stránkách auto.cz. Tuto nejsilnější benzinovou verzi Arteonu můžete mít právě se slevou 30 000 korun za 820 000. Tento Arteon se pyšní výbavou Airline. Má nejsilnější benzínový motor 2.0 TSI s pohonem 4x4. Už je z roku 2018 a má najeto 44 000 km. Ve výbavě najdete virtual cockpit, navigační systém, vyhřívaná přední sedadla, asistent jízdy v pruhu, LED hlavní světlomety, couvací kameru. Auto je krátce po servisu v tovární záruce. Tento Arteon vám rozhodně rozproudí krev. Můžete si ho objednat právě teď online na našich stránkách.